Takže ahoj lidi, já vás vítám u klasiky všech klasik. Kdo tohle to nezná, tak nesmí vůbec nikdy o sobě říct, že je znalec starých her, protože tohle je prostě klasika. Je to Duke Nukem 3D, který vlastně vyšel od společnosti 3D Realms. Já se podívám na kredity. 3D Engine, no to tady nemůžu nikde najít. No, každopádně to je teďko v podstatě jedno. Ano, 3D Realms, jsem to říkal. Vyrobeno v Dallasu, Texas, USA, no typický Američani. Takže my prostě na to jdeme, ukážeme si každou první kolo od každé kampaně. Ty jsou celkem 4 plus Plutonium Pack, pokud ho máte, já ho teda nemám. Nevadí. Takže jdeme na to, jo, dáme si Come Get Some. Come get some. Pane bože, u téhle hry jsem strávil tolik času, hele, co to je? Výbušnej antiderspirant. Jo, tak jdu na to. Kolena v hlavě. Pane bože, jak já tuhle hru miluju. Je raketomet. Taky tam takhle. Má takhle raketomet, taky když občas se projdu po městě, tak najdu takhle raketomet v zásuvce. No pane bože, tohle je nádhera. Postel. Postel. Play magazín, wow. No to teda je wow. Jaký pixel zmazaný tam je. Je, hele, pan je placatej. To je frajer. To je frajer. Tak jdeme. Hele, tady si nějak nehybe oheň. Já nevím, jestli to o tom... Ježišmarja, co je? Co je? To nejsem já. To chci zabít. Kde? Každopádně, pokud jste to tu slyšeli, tak vyšel ten Duke jakoby v nový grafice. Jmenuje to High Resolution Pack. Můžete si ho stáhnout zadarmo a vylepšit tak svýho starýho Duka. To muselo bolet. Vylepšit tak svýho starýho Duka. Do nový grafiky, já ho teda stáhnutej mám. Juj, ty se ale ošklivej. Pojď, pojďky. Up. Kopačka. Co jsem na tyhle z tý hře miloval, tohle z toho, koukněte, to je úplně paráda. Je, ono to nejde jo. Jo, ne to, kopat oběma nohama naraz, ale. Hop, to je frajer. Hop. Jenom Duke dokáže běhat a u toho ještě kopat a bůh ví co ještě všechno. Je malý blázen. To je ten čuník. Čuník v čepici. Policista. Strážníku byste mě chtěl zabít. Groovy. Budeme třídit odpad. Hele, tady něco ve vzduchu. Ty vogo. Já budu teda, když tu jednu kampaň dohraju, ty vole. Ty vole, to snad... nic nedokáže si dát pořádek jako raketomet. Tak se mrkneme, co je tady. Ježíš, nechte mi už bej chvíli. Je, světlo. Ty očuníky v brokovnici. Co ti to kecáš, máš brokovnici, já tady do tebe střílím s touhle špuntovkou. Kuk. Kuk na stejdu Duka, tak. Necháš toho nežáde. Tady je, ježíš, tyhle, na téhle tý obtížnosti koukám, že jsou ty nepřátelé. Úplně všude, tak. Ale kasa. Co jsem to zmáčk? Kde, co, jak? Kde se to otevřelo? To je dobrý, já vůbec nevím, kde se to otevřelo. Tady někde sedí na záchodě ten vetřelec, to si pamatuju. Nejmáš. Já teď nesvítíte na záchodech, pánové. A změnil jsem si barvu kalhot. Tady nic. Ale tady tlačí. Ty vole, to musí hrozná smrt, když vás uprostřed tlačenice, když tlačíte klokana, překvapí takováhle namakaná gorila na steroidech. Au! Vypadá snad, že jako chlápe, který leze ventilací. Tyva, to je strašně tmavý. Já nevidím... Nevidím ani vlastní nohy. A...
Další placka ve vzduchu na mě útočí. Nechci s tebou bojovat, ty palačinko! Žádný placky. Měl byste tady dostal otevřít? Jistě. Hail to the king, baby. Jo, hele. Teď to bude veselý. Teď to bude opravdu veselý. Kdo mě čeká? Zmetku. Rychle jetpack, padáme. Dobrý tak. První kapitulu máme za sebou. Nebudeme řešit, jakým způsobem jsme se tam dostali. Ale mrhneme se hned na druhou. Já si jenom zatelefonuju a hned jsme zpátky. Takže pokračujeme. A druhá kampaň, kongeco. Každopádně nejlepší na tomhle Dukeovi prostě je to, že to... Nikdo nebude krást naše holky a přežije. Nejlepší na tom... Jožiš, co se mi to stalo? Mě nefunguje myšátko. Jak to? No to je legrační docela. Tak momentík, já se hned vrátím. Takže... Zkusím ještě jednou. Jo. Už funguje. Takže, nejříkám, nejlepší na Dukeovi bylo to, že to bylo za a strašně propracovaný příběh, za druhý jste se s Dukem podívali do celého světa, a za třetí prostě není nic lepšího než o Američanovi, který je svalnatý, ale zachraňovat ženský ze spáru mimozemšťanů, protože to je šílený metrosexuál a hlavně je vždycky při chuti. Jo, hele, tady jsme si nevšimli, jsou steroidiky. Takže jdeme na to. A jak jsem říkal, kampaň za Duka má celkem 3-4, pokud máte Platinum Pack. A vlastně procházíte různě a ty kampaně na sebe navazujou. Ta jednička končí, vlastně první kapitola končí tím, že zabijete monstrum a vydáte se do vesmíru, vlastně do rakety, kde jsme teďko. Tak vidíte planetu Zemi a zrovna zamířenou na Ameriku, jaká je to náhoda. A vlastně, takže procházíte jednotlivý ty kampaně, zabijte ty bose, na konci zachráníte svět a Amerika bude šťastnější, protože budou všichni šťastní, že jo, Duk všechno zachrání. A všichni budeme šťastní, jako blechy. Já se tam vůbec dožiju ty první kampaně, tak. Kungico. No prostě tohle je klasika a každý člověk by si... Ježišmarja, ty já je vůbec nevidím. Každý člověk by si měl zahrát už jenom proto, že prostě tahle hra... dala základ hodně, hodně moc her. Samozřejmě před ním byl ještě Doom, který všechno založil ty 3Dčka, nebo před ním ještě vlastně Wolfenstein 3D, který vlastně založil tohleto kompletně 3D styl hraní, že dřív prostě tady tohle vůbec neexistovalo, ale tak nebo tak prostě Duke je prostě klasika, takže pokud jste byli stejně zklamaný jako já s Duke Nukem Forever, který vyšel nedávno, tak vás tohleto potěší, protože tohle hra je opravdu jako předělaná do nový grafiky. A stojí to za to. Je to prostě starý, dobrý Duke, který je udělaný do kompletně novýho obrázku. A já na chvilinku stopnu, jenom si zatáhnu žaluzie. Jsem zpátky u vás, protože vůbec nic nevidím. Tak, doufejme, že teď už uvidím líp. No, já jsem se moc nepolepšil. Ty bláv, nerad bojuju s něčím, co vypadá jak ze strážců vesmíru. Ale tam je, no, už není. Ty vogo... Ježiš, to tady lítá ty zuby, nebo co to je? Pirup! Užili jsme klíč. Užili jsme, Kolik máte kluci? A nehádejte se o tu raketu. Mám jich dost pro všechny. A tady máme klasický samopal Duko. Já nevím, jestli ty jeho zbraně jsou futuristický. Asi určitě, protože stříle pod vodu asi dokáže malou která zbraň. Máme tady granáty, hele ho, kašpar jeden. Tak jsme ho poslali na onen svět.
a můžeme pokračovat. Tyhle hře byly taky dobře zpracované interiéry, třeba tady to nádherně vidíte. A říkám, lidem se tohle to strašně moc líbilo, právě protože, ježíš, hele, tam jsou další spreje, další deodoranty. Rozdíl mezi obtížnostmi není v tom, kolik mají životu, ale v tom, jaký dávají rány. Což si myslím, že je ještě daleko horší. Chvilku necháte tohle blázna do sebe střílet a on vás udělá prejt. Ty vogo, kde je zase ten? Aha. Tady nic není. Je to strašně nepřehledný teda. Jak to mám teda tmavý, tak je to šíleně nepřehledný. Dobrý den. Já nic nekradu. Nic nekradu. O, to je pamatováček. Takže já zkusím skřipnout do dveří. O, squish. Tak a vidíte tady taky krásný masíčko, který se natáhlo. Budu paráda. Tady dole někde zmenšovač. Jahaha. Bože, jak já si tuhle hru pamatuju. Už kam to jedu. No něco bylo nahoře, že jo? Nahoru, prostě to prozkoumat. Je takhle tajná chodba, ty bylo na to, že to je svanatý chlap na strojdech, se docela jde do každý místnostky, koukám, ty jo. Aha, potřebuješ klíč? Jste mi taky ale mohl říct dřív, že jo, vlastně, jo, on se vlastně otevřel tady dole spod. Oni jsou dole kašpaři, ale. Hop, nahážte mě tam pár granátů. Jestli se tam dostanu dřív epileptický záchvat, to oblikání. Vůbec nic tu nevidím. Ooo, dokonce mám i jetpack. Jo, nestřílej do mě. Já nejsem ten nepřítel, to je ten vedle. Tak. Tady je náš sandwich. Tady máte klíč a tady bude lítací hlava. No vidíte to, tady jsme se dostali už v klidu. Takže nás čeká poslední kampaň. Kdyby se pokračovali ve vesmíru. A my jedeme dál. Shrapnel City. Come get some. Damn, I'm good. It's time to kick ass and chew bubble gum. I'm all out of gum. Je čas nakopat zadky a dát si žvejkačku. Žvejkačky už došly. Jak originální hlášky. No, to muselo bolet. Kluci! Ježiši, tady už jsou i hlavy. Ty hlavy jsou docela nebezpečná legrace. Hele, sushi, taky bych si docela dal. Vzhledem tomu anime, co mám rád, tak... Kde seš, ty hlavo? Ty hlavo jedna... No proto. Voda! Jech! Ježišmarja! Já nechci umřít! Nechci umřít! Ne! Ne! Oni mě placky! No jasně, ty, víc jsem to ještě vystřílet nemohl, ne? 20 nábojů, no super, fakt se mi daří teda. Hezky, já už mám jenom boty! Ukopeme někoho k smrti, no tak to je paráda, tak to vypadá, že tohle z toho kolo teda asi nedo... Hele, on spadl vody, to je dobrý frajer. Že tohle kolo teda asi jako nedohrajeme. Atomic heal jsem našel. Paráda. Kdyby našel ještě něco, co by se mi hodilo. Ammo for shining gun. Čau. Ty vokoliv vás tady je, už umři. Au. Asi jsi se zlomil nohu, kámo, jsi v pohodě? No, vypadáš jako něco, co prošlo trávicím traktem slona, ale nevadí. Co tady zase střílí, tyjo? Tady furt někdo střílí po mně. To je věž?
Tady máš, víš, tady máš ty věži. Zajímavé. Socha. Socha s obnaženým poprsím. Ty vole, já se z toho zblázním. Tady všechno střílí. Všechno tady útočí. Ještě, že se nás tam nevešlo ještě víc, ty do toho. A je z vás suší. Aspoň něco, aspoň to brokovnice. Tady je lékárnička. A bubák. Bubák se nekoná, jo? Exotika tonight. Jasně. Já ti dám exotiku. Choj. Ježišmarja, kolik vás tady je už. Tu máš ty jeden zelej jidáši. To je super sushi bar, ne? Zkusili jste někdy v japonské restauraci přijít jen tak někam ke stěně, hodit tam granát, jestli vybuchne třeba čtyřnásobnou explozí. To nikdy nenapadlo, to budu muset zkusit. A tady se někdo neměl podepsat, tak udělal plácku. Je. Yeah. Střel do toho ty koni. Ježišmar, já jsem asi naštval někoho. Je potřeba náboje. Necháš toho, neřáde. Haló? Je někdo doma? Já scháním. Sushi hledám. Ty neprodáváš sushi. Jo, že vlastně není ještě víc, ty vogo. Ty bláho! Juchu, 12% energie a živu lékárničky. Tak to byl hezký pokus. O to být největší frajer a ukázalo se, že mi do toho chybí. Chybí mi život. Hele, ty neřádej, ty jsem po mě taky střílel, jako, taky jsi musel kousnout do rány, když už si ostatní kousli, co? Ty voj... Ha. Turut, turut, turut. Tak jo. Jdeme si hrát na kaskadéra. Oh, ten zvuk, který ze spoda se linul. Se mi ale vůbec nelíbí. Hodíme tam kamaráda. Něco to zabilo. Ale to nejhorší to tady nechalo. Nic horšího než tyhle ty přerostlý. Ošklivý. Co to je? Jo, to je ten emzák, co leze po obliči. Oh shit, já jsem třeba tu ženskou. Pane bože, já už si něco pryč. Ne. Utíkám. Ale pojďte se, oni jsou tak chytrý, že normálně si... Díky za náboje, kluci. Ochranohu. Dobrý, tak jo. Aspoň, že ty náboje má každá zbroň zvlášť, teda. Já jsem si pustil steroidy. To jsem naspeedovaný. Ty jsi má tam na něm půlnat ty čuníky. Čuník čepici. A jí máš ty neřádek. Mě říká ti maminka, že nejdřív slušnost pozdravit, než někoho střelíš do zad. Už nemám to noční vidění, to by se celkem... Šiklo. Tak, další čuník. Ty chlapci, kolik vás tam je, ale už to fakt přestává bavit. Ty vole, se z toho zblázním. Kolik že jí dává? Kilo jo? Ty blá, ten rozdavačný. Rozený zpěvák. Tak pojď, Juku, ještě nám zbývá druhá cesta a ty nemáš žádný životy, ty koni. Už to nevěřím ničemu v té hře. Jenom čekám, kdy na mě vyběhne nějaký čuník. Třeba tenhle čuník. Hele, noha! Mám hlad, ale to není sushi. A voko.
jsem si říkal. Jo! Ty bláho, zničil jsi mi večeři, kámo. Jú, o životy. Seský. Jeden náboj do brokovnice, teda, já jsem boháč. Jsem dobrý, ale. Night Vision Googles, no to je super, to jsem teda fakt našel brzo, ale. No, jest to moc nechce. Takhle ty blbečky aspoň uvidím. Já jsem ale... Šulin. No, takže to bylo všechno k Dukeovi. Já se teda s váma zase pro příště loučím. Doufám, že Duke se vám líbil. A pokud ho neznáte, což doufám nemůže se stát, tak ho určitě zahrajte, protože to je úžasná hra. Nezapomenutelná, hlavně jeho hlášky, jak jsme si už těch tady pár řekli, na tohle se nedá prostě zapomenout. Takže se mějte krásně, já vám přeju krásný hraní a hlavně šťastný a spokojený život. Takže zatím ahoj.